Chceš něco říct? Jo, jdi se vystarat. Ne, to nemůžu. Jo, jestli nechceš něco říct, tak tím tomhle počasí hrozným. Jo, je zima, je únor, tudíž není to překvapivé. Ale sere mi to! Tyjo, tady by vyrazil auto, jak jsem prdil. Jasně, tady je v podstatě D1. No ne, on by to chtěl vyjet ten kopec obrovský, rozumíš? To by musel být idiot. Martine, prostě jo, bude mít starý auto. Bude mít starý auto a bude chtít to hodně to a tady nemám šanci. A nebo by to vyjet třeba novým autem. Tohle vždycky děláš, já něco udělám, nebo to a v těch filmech vidím. A Babiš to prohrál, Ne, vlastně. Tady křičet. On dosáhl velkého úspěchu. Tady můžeš křičet, jak chceš, jsme ve středních Čechách, tady ho volili. Teda nevolili. Ne, hlavně ho nevolilo jižní město, což je no. Volilo nebo ne? Ne. Tak dobře. A je to poprvé, co jižní město nevolilo, ano. No, zaplat vám Bůh. Tak se nedí, v jižní město už taky stárne, že? Uh-huh. A hlavně ty jste vás tam všichni jako ty. Jsou z jeho karty. A jak není to tu ošklivý? Tak jsem ti rozuměl úplně jinou větu. Jenom jedou sere, že si brzo napotáhnu. Já bojím. Pak tady bojím nejvíc. To je KL, jak je zábeceda? KLF. KL. Jdem si dát kávičku. Ty vole, musíš hřvat do ucha. Nic. To je trapné. Dneska to je teda extrém. Jinak jsme ve středních Čechách, u vesničky Kamenice Ládví a jdeme do Nespek. Jak říká můj brácha, jdeme do prdele, právě jsem ho zaslech. To je strom teda. No, že to není vítr, ale ne takový, aby to ohnulo ten strom. No, kde si teď pojďme z kopce. Ta krajina. Jo, tohle je dědek, který se právě odplyv. Ano, jsou tady jeleni. Jeleni na všechny zdravotní sestřičky. Jo! Ale jeden kanec. Dva. No ten vepředu je děs. Tak máme zase kousek. Tak pojď ty mu pičí chapče. Tak Danuša, se uvědomí, že jsme z Lopice. No to jo, ty určitě. Vy, no na tebe je to třeba vidět. No to bude asi hnízdo velký. A není to Igor. Igor. Nebylo to vidět, měl to nízko. Má no, pojisku. Mám pojisku s nožičkem. Máš? Teď. Geronimo! Zase vedle.
Já jsem špatný válec. Ne, no nejseš, já jsem to čekal, takže to znamená, že přijde koule v době, kdy to vůbec nebudu čekat. To je tutovka totiž. Víš, co jsem objevil? Inzerát na přilepený koule. Tak, nějaká mastička nebo co? Tak to je hustý. Já jdem do lády, jdem do Nespe. No tak to není nahoru. Ale babice. Je to dolů. No já vím, přesně jsme měli jít, jenže to bylo dál. Čerčany Nespeky. No, tam jdeme. Tak to jdeme dolů, jo? No. Ty bys šel dolů, kdyby to bylo... Jenom, že počkej. Vidíš Pišely, tam taky můžeme zatočit, jestli budeš chtít. Ježíš Davide. No. To je dobrý. Jdeme zpátky. Kam? Velký Popovice. No tu jsem chtěl, ale je to docela dlouhý ta 5 km. Cesta. 5 km, Jesenice 16. Prosím tě, kde máš Popovice? Tady z té strany. Jo, aha, já jsem to neviděl. Pišely. Dále po Modré. No já jsem chtěl do Velký Popovic, jenže se podívejte, 5,5. To je vedle mě, kde bydlím. Jenom, že auto mám... Tam, jak jsme jeli, jak jsme šli, víš, s Adolfem. No jasně. Ne, jdeme to. Jdeme, hele, mění se to, napíšeli ze žlutý na modrou. Hele. Po Modré. No určitě. Napíšeli. My jdeme do Nespek, Modrou. Jo, do ti Pišely ani nemusíme dojít. To se rozmyslíme v Nespecích. No jasně. Ale ty to stejný, co blbneš. Nespeky jsou 3,5 a Pišely taky. No jenže ta žlutá pak odbočí jinam, že jo? No, protože no, hele, tady, takhle, ono v Nespecích je přímo Nespeky a nádraží Pišely. No to bude ono. Proto je to tak blízko. Ale bo je to stejně. No vidíš, Pišely. Akorát, že to nejsou kameny, takže bahně. Takže hele, jdeme na Nespeky na Modrý. Kdyby nám nestačilo ještě těch 3,5, jo, tak můžeme jít do Týnce, do Poříčí, to tam, jak se nám to bude líbit. Na Bobíjecky se bahnou. To je ono. Já jsem tak rád, že jsme došli do toho Gabriela. Ale musím teda se pak fakt podívat, že někde tam ten kopeček prostě nebyl. Kopeček, kopec. Ale nejdem do lesa, jdem podle mě po té silnici. Nejdem do lesa. Já bych tady v tom bahně. Jo, jo, jo. Já jo, ono mi to bahnu za to. Dobrý, no. No tebe, ale. Ale to bahnu zaspalo ty díry. Ale to já vůbec netušil, ale že mám díru v botě. No, protože jsem to nosil do školy, když se chodilo normálně potom. Po sídlišti, no. Jedna paní učilka říká, je maskovaný boty, to se mi líbí. Cože? Zima není. No zvlášť, když mám strach, že mi něco spadne na hlavu, tak mi fakt zima není. Užíváme si klid a pohodu. No, tak mi na tu cestu fakt dojdem. Říkal dědek, že se máme podívat, jestli jsou tady bobři. A ženská nikde. Ženská nikde. Že by Viktorka uspala? No ne, jestli říkal bobříci. Dělala ta Viktorka kurva zimě. No ale ta Viktorka byla vyhlášená normálně herečka. No to je sice hezký, ale co dělala v zimě se? Já opravdu nevím, já jsem nepsal scénář. Ne jo. Ani knihu. Já myslím, že jsi znal babičku, hledem týmu věku. Já nechci něco vymyslím. Ty se to všechno naučíš a já to neumím. To je výborný. Víš, jako, myslím ti chtěl, ale v podstatě na něj neumím ani nic dát. Jo, a já mám na něj tu závislost. Cože? Blížíme se k potoku. Ty vole, tady je bahno.
ano, to je ten nejmenší problém. Ty krávo. Martine, Martine! Já jí mám puštěnou, bohužel. Ale Martine, ale tohle je blbost. Takže jsme právě došli do rozvodněný. Na druhou stranu, šipku. No a tak to já teda nevím. A šipka, jo. Ale, no. Ale tam odtud jsme přišli. Ne, my opravdu máme jí podle támhletý. Ale tady já si nabiju. Tady si nabiju já. Ale tam... Tam v sách taky nevím. No a s tou kamerou to je velký odvážný. To tady je to... Ještě ten můstek tam. No ten můstek, to je úplně... Naho! Hovno! Kde? No nemůžu jít tudy. Pojď tudy. Ty krávo. No tak to bude držková. To je tutovka. Včera dvě injekce do svalu. Normálně nesmím spadnout na tu nohu. Martine, ty jsi takovej zlomyslný hajzlík. Celou dobu nemáš kameru, ale když si mám nabít držku, tak ji otevřeš. Protože víš, že mi kloužou boty. Ne, dej to tam, mě to je jedno. Ne, ty máš tady za pol. To mám, no. A hlavně já taky... Ale směřuje na tebe. A já spadnu za chvíli. Je to možný. Ty vole, tohle bude teda pěný. Tohle bude hrozně klouzat, to je blbost. Já si na to toho tam uspíjem. No ale mě to bude klouzat. To počkej, já přejdu, já zapnu. Ty vole, a proč jsi nevzal? Koho? No tu kameru. Tu kameru. No s kterou tady stojím jak piču, co nemůžu na druhou stranu. No to je pravda. To mě nenapadne. No. Můžeš? To není dobrý. No, hele, ty vole. Martina, to je blbost. No, ale jak se sem dostat musí. Počkej, já vemu tu teď časnou, ne? Brzo. Tak, paní ředitelko, teďka uvidíte, proč nepřijdu v pondělí to opět do práce. Když se spadneš, tak seš mokrý jak sluje. Dobrý. Můžeš. Zazeli. Ty vole. To s... No ale jak se sem dostat musíš. Počkej, já vemu tu ty čas můj, ne? Brzo. No tak. Paní ředitelko, když to uvidíte, protože přijdu v pondělí to opět do práce. Jestli spadneš, tak seš mokrý jak svině. Dobrý. Dobrý. Ty taky si musíme podat. Umí! Ty vole, to bahno ještě, ale tam je rozcestný. Tak se podívejte, po čem jsme šli. Úplně neuvěřitelný. Je to namrzlý, přátelé, je to namrzlý. No, nepustí nás do autobusu asi. No, mě určitě ne. Ale tak to budeme horem. Ne, jako takhle. Ne, úplně horem. Jsme ve Velkopovickým. Dík. Ty vole, já ti těším. To bylo vofous. Koukej. No tohle. To letělo takhle od tebe. Tohle jsem mohl mít ve očičku. Zdravím tě, Adolfe, jsme kousek od Velký Popovic. Hádej, proč jsem si na tebe vzpomněl. Ježíš, táta by řekl, že jsme magoři. Hezky. Tam ty duchové asi. Aha. Nic tam v noci bys musel. Hele. A smrdí jako bezdomovci. To nevypadá na srnku. Spíš na pras.
Ale ono má kýpa řádky prasy. No má, ano. Bude zajíc. Tři. Ale já bylo... To by měl asi hluboký a bylo by to tady rozhrytý. Jsi tady někdo někdy bydlel? No nevím. Ale točila by se tady dobře horor. Ne. Pro bez domáče dobrý. No. Ty vole, další lávka. Když nevíme, kam jde. No nespeky, no. Dva kiláky, kurva. Ale jdeme dobře, protože bylo kabrhel rozcestí a kabrhel, a to je na té mapě. No, jestli chci říct tajemství, ne. Tak v těch dolech je autobus, který máme odjet. Ty píšeli jsem tamhle. Tam to je nádraží, to bychom museli vlakem potom. Píšeli na městí. No jak chceš, no. V dolech je ten autobus zpátky na Budějovicku. No, ale kde? A v Nespekách. Ale tam je to nejde. Tam nejdu. A píšeli zastávka 5,5. No, ale železniční. No. Tak tam nejde. Teď jsme ušli 2,5 z Mokřán, jeden tam, to znamená 3,5 jsme ušli. Jo, to vychází. Jako v těch dolech se můžeme rozhodnout, jestli budeme pokračovat dál do Nespek, kde ten autobus jede taky. Nebo do Týnce. Tady je aspoň je to betonový. No, a to hovno jsem, jo, zastavil. No ne, těma práškama jsem chtěl říct, ne teďko. Jedna věc je, bejt mokrý, ale je mokrý, jsi postravený. No tej vole. Já s písničkou jdu jako ptáček, jako ptáček. Nepamatuješ, že jsme se dali na nějakých kládách na jedny nebo něco a když jsme šli dál, tak jsme po pár metrech narazili na oddálek. Jo, to máš podívat. Pravdu, ano. A když se podívat. Prej, ty si nepamatuj. No, ale co si nevejdem dva? Ježišmarja, já jsem klidně sedni, já se chci zastavit.